díky větší hodinové dotaci a posílené výuce 3D grafiky žáci od základních primitiv dostanou ke komplexním modelům. Osvojí si pokročilé modelovací techniky, příkazy a naučí se využívat modifikátory. Naučí se také pracovat s různými typy světel, nastavením materiálů, textur a jejich použitím u produktových a interiérových vizualizací. Žáci se seznámí s animací objektů a přípravou modelů pro herní enginy, přípravou textur pro tyto modely a jejich mapováním na dané objekty. V předmětu se žáci naučí základy práce v multiplatformním herním engineu Unity, práci s 2D a 3D grafikou v tomto engineu a základy programování. Žáci zde využijí získané znalosti z předmětu 3D Studio Max. V předmětu programování žáci pracují s programovacími jazyky Java, Python a C++. Ty patří v současnosti mezi nejpoužívanější při vývoji aplikací jak v oblasti tvorby her, tak v průmyslových a komerčních aplikacích. V hodinách počítačové grafiky se žáci naučí základy zpracování 2D grafiky. Vektorovou grafiku si osvojí při tvorbě například vizitek, plakátů či reklamních inzerátů. Práci s bitmapovou grafikou si potom vyzkouší při úpravách fotografií, retuších či při tvorbě koláží. V rámci předmětu robotika žáci pracují v robotické učebně z LEGO Roboty. Součástí výuky je i práce v robot studiu a ovládání robota od firmy ABB. V těchto hodinách si žáci projdou jednotlivými stupni pro tvorbu webových stránek. Základy tvorby v HTML kódu přes kaskádové styly a JavaScript až k tvorbě a údržbě stránek pomocí redakčních systémů. Předmět CAD systémy zahrnuje tvorbu 2D výkresů a 3D modelů v programu Inventor. Z vymodelovaných sestav mohou žáci vytvořit náhledové prezentace.